vyšla teďka harvardská studie. 50 nebo 70 let se sledovali studenti na Harvardu, který každý rok si dělal z toho záznam o tom, kolik vydělávají, co dělají, jaký mají vztahy, jestli se rozvedli, nerozvedli, kde žijou, kam se přestěhovali. Fakt úplně všechno detailní popis. A tam bylo, že zemřete dřív ne kvůli kouření, ale kvůli nedostatku vztahu. Pokud nemáte aspoň 42, 49 navázaných vztahů okolo sebe, kdo má víc, se dožije o 10 let déle věku. Kdo je k tomu ještě pozitivně naladěný, to znamená, vidí svět očima, že venku prší, takže můžou kytky růst, a ne venku leje, to bude zase hnusně, tak ten je ještě o dalších 10 let. Cigarety prej berou 7. Že si to chci nějak vykompenzovat, neradím, aby lidi kouřili, ale ano, tohle je prostě jakoby základ. Takže co je úspěch? Úspěch je za mě v tom životě žít ten život tak, abych já rovnováhu šel nahoře, ale nahoru. Ale pozor, upozorňuji všichni, co nás sledujou, pokud je mi 20 let, tak asi těžko budu řešit vztahy s rodinou. Tam bych se měl zaměřit na sebe, na svý vzdělání, na svůj růst, rubat, protože nepotřebuji skoro spát, prostě nepotřebuji pořádně jíst, takže se můžu hodně vzdělávat. Taky, že tam jo? Si myslím, že to je ten věk, kdy se máme kousnout a máme prostě jako jet, protože kdy jindy. Až potom budeme maminkama, no to asi těžko budeme zároveň jako budovat nějaký biznes, ne?